Zakončení plesové sezóny ve Velkých Hošticích je vždy velkolepé. I když se jedná o rozloučení se s dováděním na tanečním parketu, návštěvníci posledního plesu v roce jsou vždy dobře naladěni. Originální nebývá jen atmosféra prostupující sálem, ale hlavně masky, na kterých si všichni příchozí nechávají záležet. Není tedy divu, že ve Velkých Hošticích můžete potkat slavné mušketýry, Elvise Presleyho a další významné osobnosti. Tombola bývá každým rokem bohatá a ani letos tomu nebylo jinak. My už pořádáme ty plesy prakticky 20 let. Dřív jsme pořádali pochování basy, které bylo vždycky v úterý na konec masopustu. A jelikož teď po té revoluci se už nedá tu středu mít volno, takže děláme ty plesy v sobotu a střídáme pochování basy s maškarním plesem pro dospělé. Doufám, že Český svaz chovatelů pořádá tady tento tradiční bál a že se lidi přijde podavit a myslím si, že to bude krásný večer. Z Velkých Hoštic Jiří Hanulík.